Vítejte na nejsmutnějším divadelním představení saských dějin. Účinkují mocný král a milenka z žíraná ctižádostí. Ta druhá, to jsem já, hraběnka Kozlová. Jednání první. Saský kurfiřt August Silný vidí překrásnou ženu a chce ji mít, nejen na povídání. To, že jsem byla vdaná, nevadilo ani jemu, ani mně. Jednání druhé. Král klade své milence doslova svět k nohám. Tituly, zámky, brilianty. Já však chci víc. Pravou lásku nebo přinejmenším tajný slib manželství. Jednání třetí. Stárneme. Král touží po mladé krvi. Upomínám ho na slib, že si mne vezme a dělám, jako bych s ním mohla spoluvládnout. Připouštím, že to je těžká chyba. Epilog. Král mne odeslal na zapomenutý zámek hrad Štolpen, včetně ostrahy. Zde jsem zůstala uvězněna po dlouhých 49 let. Netušíte, jak často jsem snila o jiném zakončení tohoto kusu.